Dobrý den, jmenuji se Markéta Hrubešová, jsem herečka a taky vášnivá a zapálená kuchařka. Měla jsem možnost vařit jak se slavnými šéfkuchaři, tak také s úplně obyčejnými lidmi, kteří prostě a jenom rádi jedí. V našem novém pořadu se zaměříme na babičky. To jsou totiž skutečné první dámy gastronomie a také přebornice ve vaření a pečení. A díky nim my všichni víme, co je to domov. Totiž místo, kde voní plotna. Pojďte spolu s námi navštívit různá místa Čech, Moravy a Slovenska a také ochutnat fantastické krajové speciality. Pojďte spolu s námi vyzkoušet recepty pro radost od našich babiček. Vysočina je drsný kraj, ale možná jenom na první pohled, protože když se podíváte pořádně, tak se zamilujete. Je plná nádherné přírody, taky krásných malebných vesniček, ve kterých bydlí ty nejúžasnější a nejpřátelštější lidé, který jsem kdy potkala. A taky naše babička, Dobruška Vlčková, která nám určitě uvaří nějakou strašnou dobrotu. Tak se jdeme podívat. Miluju venkov, protože než někam dojdete, tak si stihnete natrhat černý rybíz, andrešt a třeba si pak upíct nějaký koláč, jestli budeme doma. Dobruško, Dobruško. Kdo pak to k nám ale jde? Ahoj. Koho se tady vidím? Teda to nám přišla návštěva. Ahoj. Já tě strašně vítám u nás. Děkuju. Kde jsi tady vzala? Přijela v tomhle jsem. kraji. Přijela jsem na návštěvu a mám hlad. Hlad a já jsem něco upekla. Zrovna dělám věnečky, který jsi ještě určitě nikdy nejedla. Je to taková pochoutka našich dětí. Tak se pojď k nám na to podívat. Jdeme? No tak pojďte. Tak Dobruško, ty máš tak krásný jméno. Prosím, ještě mi řekni, kdo ti dal tak krásný jméno. Což asi maminka, předpokládám, ale kde na něj přišla maminka? Maminka se taky tak jmenovala a protože pocházíme z Moravy, tady z Hané a tam ty jména jsou obdobný, anebo jsou prostě více používaný než tady na Vysočině, takže jsem to jméno vlastně zdědila. Dobruško, co si uvaříme, prosím tě, řekni mi. No, já jsem teda připravila pro tebe, abys taky vyzkoušela něco jiného na obnovu sladkých věnečků, tak budu dělat slané věnečky. Dává se tam 30 deka studené vody Tak jdeme do na to. kastrolku. Takže tam naliju studenou vodu a je to teda 3 deci. Když Takže se to... ty jsi říkala, že to je vlastně odpalovaný těsto. Odpalované těsto. Tak. Aspoň se to naučím, protože já jsem ho nikdy nedělala. Přidáme tak tam budu mít špetku soli, asi tak 3, myslím, jsem dala, protože ono je špetky lepší, soli. když je to trošičku slanější tady Ano. tohle. Aha. Pak tam přidám to sádlo. Ano, kolik je sádla? Sádla je akorát 15 deka. 15 deka, dobře. Tak. Tohle se zahřeje do bodu varu, aby nám to vařilo a do toho potom zamícháme hladkou mouku. Dobře. A té mouky je zrovna tak 15 deka jako toho sádla. Dobře, tak já to připravím, jdeme to zahřát, kamera se na to podívá. Ano. Moje dcera, nejstarší, najednou přišla takhle o Vánocích, že už toho sladkého bylo dost, takže bych mohla udělat ty věnečky na slano. Takže jsem prostě nelenila a hned jsem ten druhý den zadělala na věnečky, upekla jsem je a naplnila jsem ji k jejímu překvapení vlastně k té oslavě na slano. A byla z toho tak milé překvapená, že vlastně to pochválila velice moc a od té doby vlastně tyhle věnečky peču speciálně pro ní k narozeninám a na jiné oslavy.
Dobruško, prosím tě, tak jenom já se to musím naučit, tak mi to zopakuj. Já jsem viděla ten postup do té doby, než jsme to dali samozřejmě tam na sporák a potom jak já poznám ten správný okamžik, že už je to dost. Jako. Protože ono se to lepilo vlastně od těch stěn, odlepovalo a už se to tam nepřilepuje. Já kdybych měla stěrku, tak to vlastně s tou stěrkou vidím, jak to krásně už jde od sebe a tady to už dělá takovou tu konzistenci, že to potřebuje ty vajíčka. Ne, vy babičky mě hrozně mučíte tím, když to vidíš, když to je úplně jednoduchý, takhle je to prostě se to takhle a je to hned hotový. No. A já tam stojím a nevím nic. A tohle je taky důležitý, aby to prochladlo, aby to bylo takový vlažný. Tak pokračujeme v receptu, teď máme prochladlý těsto. A ty mi budeš pomáhat? Budu, já tak můžeš jedno vajíčko po druhém. A myslíš, že se mi to podaří? Nějakou lžičku? Dáme radši tady tu stěrku. Abych tam takhle. Takže jedno vajíčko, jo? Hoď tam ten žloudek a stačí a já si to budu takhle míchat a to se musí zase propojit vlastně s tou hmotou. A další vajíčko poprosím. Tak ve dvou je to vždycky lepší v kuchyni, nebo máš ráda, když ti někdo kouká za zádama, moc ne, viď? To není o to kouká, jako já mám ráda, když mě naškrabou brambory. Jo, pomáhá, to já taky. Zeleninu a já už potom přijdu a je to takový hotový. Jo. A vidíš, jak se to spojuje. Krásně. Aha, vidím. Tak další vajíčko. Ano. Tak. Já pocházím ze 7 dětí a jsou nejstarší. Aha, takže už si všechny musela opečovat. A já jsem byla jako takový ten ochránce a vůbec všech těch svých sourozenců. Aha. A musela jsem je do školy, vždycky svačinky a můžeš to tam dát všechno. Svačinky nachystat, ráno snídaní, protože jsme měli taky hospodářství, tak se muselo jít potom hospodářství trochu a všechno jsem měla na starosti. Jelikož nás bylo doma hodně, jako dětí, tak se u nás často pekly koláče a hlavně teda babička nás vedla k tomu, abychom si vážili těchto potravin a vždy, když se něco upeklo, tak se také muselo sníst. Takže my teď máme hotový těsto a vrhneme se na náplň? A tady ne na náplň, tady se vrhneme hned, že to budeme dávat na plech a budeme to dobře, na to se strašně těším. Ano. Takže máme žičku. Když mě podržíš ten pytlík, tady takhle za tohle, abych to do toho mohla nandat. Dobře, Dobruško, takže my to máme naplněný a teď budeme dělat ty věnečky. Na to se strašně těším, to je totiž, já vím, že ty to budeš umět už tak krásně, že vlastně nepotřebuješ vůbec nějak... A točí se to tak, že se to točí dvakrát na sebe. Vždycky 2 vrstvičky. Ano, 2 vrstvy. A pak je rozřízneme, je to tak? Rozřízneme, ano. A řekni mi, co tobě třeba nejvíc chutná, Dobruško. Ty jsi mi říkala, že strašně cestuješ, já to na tebe prozradím, ty si jednak jezdíš na vodu a po celém světě. Co tobě třeba nejvíc chutnalo na cestách? Co ty máš jako ráda? Nejlíp mám rád pečený maso vepřový. To celkem rozumím. Hrozně jsem milovala, vždycky jsme se vraceli v Břeclaví na hranice a tam měli takový bufet a měli tam žebírka upečený ráno už o 6 hodinách nebo před 6, tak na to jsem se těšila nejvíc. V životě jsem hodně cestovala, dostala jsem se do vzdálených zemí a exotických a zrovna tak teda nejvíc mě fascinovalo, dá se říct, Egypt a nebo Thajsko, kde bylo těch různorodých výtvorů, dá se říct cukrářských hodně, ale chuťově bych řekla, že nebyly až tak dobré jako naše. Tak my si doděláme teda všechny věnečky a potom to dáme, ty si říká, na 250 stupňů a na jak dlouho? No, bude to tak asi 4 hodiny se do toho nesmí podívat. A teď ještě mám takovou jednu fintu, kterou ví málo kdo. Vezmu trochu vody a na ten plech naliju trochu vody, protože ono se to hodně vysouší a aby to bylo vláční, tak ono to těsto dostane takovou vláhu. A vezmu ten plíšek a takhle s ním jako zakejvám. A teď to strčíme do té trouby.
Dobře, tak máme věnečky v troubě, ale my nebudeme zahalet, my si uděláme náplň. Je to tak? Ano. Takže co patří do Tak náplně? do té náplně vlastně přijde sýr měkký, takový rozstíratelný, který trochu našleháme. Přidáme tam pomazánkové máslo. Počkej, takže 3 sejry jsou a pomazánkový másla je kolik? Celé. Celý To je pomazánkový máslo. 200 gramů. Ano, ano. A tohle teda bych chtěla jako ještě osolit. Ať to trochu. Takže trošku soli, kolik lžička asi? To ne, Půl to lžičky. tak půl lžičky. No je to docela slaný ten No, sýr sám o tak sobě, ono takže půl potom. lžičky. A tohle to teď smícháme jakoby dohromady. Ano. Trochu hořčice. Ano. Ty ještě na nás máš nachystáno co? Co Tady to je teď? přidám plesnivý sýr. Plesnivý sýr. A kolik je toho? Mám toho 40 deka. Teď tam ještě přidám majonézu. Kolik majonézy? 2 Tak lžičky? 2 lžičce. Dobře, takže my si to zamícháme, no potom počkáme, až nám trošku schladnou ty věnečky, když je vytáhneme z trouby. A hned je můžeme jak vychladnou plnit a ochutnáme. Dobruško, my jsme vytáhli plechy z trouby, počkali jsme, až nám trošičku schladnou. Je to nádherný. Tak jdeme na to, jdeme Jdeme na plnit. to, ano. Tak já ti budu takhle se pokoušet to rozříznout Ano. vždycky a ty si tam vlastně uděláš Hnedka tu náplň jo? a Tak, no, snad nám to půjde. Doufám, že ti to neskazím. slané věnečky. Na přípravu odpalovaného těsta potřebujeme 300 ml studené vody, půl lžičky soli, přidáme 150 g sádla, to zahřejeme do bodu varu. Když voda vře, přidáme 150 g hladké mouky a mícháme do hladka, až se těsto nepřilepuje na stěny kastrolku. Mícháme až do vychladnutí. Do hmoty vmícháme 4 vejce, jedno po druhém, pořádně to rozšleháme do hladké hmoty. Naplníme do zdobicích sáčku se špičkou a zdobíme na plech věnečky ve 2 vrstvách. Věnečky pokropíme vodou a vložíme do rozpálené trouby na 250 stupňů na 15 minut a nesmíme otvírat. Na výrobu náplně použijeme 150 g taveného sýru, 180 g pomazánkového másla, lžici hořčice, nastrouhaného 400 g plesnivého sýru a 2 lžice majonézy. Všechno promícháme a plníme do rozkrojených věnečků. Přeji vám všem dobrou chuť, ať vám taky zpříjemní zábavu. Můžu, Dobruško? Já už to nemůžu vydržet. Tak já zkusím taky s tebou, jestli to bylo povedený. No je to povedený, je to moc povedený. A Dobruška nám za chvilku uvaří další dobrotu. A jakou, Dobruško? A budou to rohlíčky plněné s tvarohem a polité potom máslem a rumem a obalovaný ve vanilkovém cukru s moučkovým. Tak se přijďte podívat. Dobruško, ty jsi mi slíbila tvarohový rohlíky, tak mi prosím tě řekni, říkám to dobře, ten Ano, recept, tvarové rohlíčky, ano. Tvarhové rohlíčky, tak mi řekni, jak se teda je udělá to těsto na ně. Předpokládám, že to bude z těsta. Bude to těsto, ano. Ano. A bude to hlavní základ, je teda hladká mouka. Tak pojď, budeme to tam Takže rovnou můžeme dávat. to Kolik tam- máš hladký mouky? Mám tam 52 deka hladké mouky. Ano. Dobrá, takhle. Takže A nebo vlastně... bych si mohla ano. ještě takhle lžičku oddělat, když budu potřebovat na podmoučení, nebo Jo. podle toho uvidím, jak Dobře, dobře. jak to bude vypadat trošku, ale ona se tam zapracuje. Dobře. Nechám takový, A udělám rovnou to si, dáme teda na vál. ano. Nedáváme do mísení. Dám si tam máslo Ano. a toho mám 28 deka. Aha, dobře. Můžu ti ho nějak rozkrájet Jo, třeba, nebo rozpracovat trošku, aby se Ano, potom... a udělám z toho takovou drobenku, jako já do toho budu potom rukama, protože jsem si je uměla. A jinak mám taky zdravotní průkaz, tak jsem nezávadná. A jak to rozpracuju do té drobenky, tak do toho přiliju 4 litra šlehačky. Ještě tam přidám teda sůl. Ano, tak protože do opravdu každého jenom sladkého patří trošku, takže soli. jenom tak na špičku, ne moc.
Teď Takže, měl ano, tak. můj vnuk narozeniny, jelikož první vnouček, tak jsem začala pít na každý rok. Protože peču tyhle rohlíky ještě zvlášť pro svého syna a u nás na baráku vlastně v Jimramově se tradičně pekl tenhle rohlíček s mandlemi, tak jsem to začala dělat. A můžu vám říct, že u nás vyhráli tyhle rohlíčky s těmi mandlemi tak, že ten můj nejmladší vnouček si je tak oblíbil, že chce jenom ty. A když teda má narozeniny nebo svátek, tak abych mu udělala radost, tak mu to balím do krabiček, pěkně ovázaný mašličkou a dostává to jako takový dárek, který opravdu mu dělá velikou radost a má k tomu vždycky takovou speciální básničku, že nejlepší rohlíčky jsou od jimramovské babičky. Ty už si tady vlastně vypracovala nádherný těsto. To ještě není krásný, počkej, to bude krásný, no, ale já si na to vezmu takovýho pomocníka. Aha. A to je nějaká zednická a to je úplně... zednická špatla, jo. Aha. To mám bez tak od manžela někde z dílny. Dobře. Protože jsem zjistila, že to je lepší, jak všechny lopatky, které vyrábí do kuchyně. Je za prvé tenká, krásně se to z toho odlupuje. Aha. No a víš to, když mě to takhle hezky podebereš, tak já to budu mít zpracovaný v krásný těsto, co by dub. Krásný těsto do brůško, úplně exkluzivní. Už to je nádhera. Ty ho podsypeš malinko, teďko aby nám neoschlo, je to tak? A necháme ho jako dlouho odpočívat? 2 hodiny ho necháme odpočinout a budeme moct pokračovat dál. Tak jo, my se taky odpočineme a za 2 hodiny si připravíme náplň a budeme pokračovat. Dvě hodiny uplynuly jako voda a my si naplníme rohlíčky čím? Čím je plníš prostě do brůško, řekni? Tak nejtradičněji je plním tvarohovou náplní a když jako někdy vidím, že přijde nějaká návštěva, která má ráda povídlí nebo mají rádi ořechovou, tak udělám ořechovou nebo povídlovou. Je to možno udělat tak i tak. A tak budeme teď dělat i tvarohový, protože na ty se těším, protože já mám strašně ráda tvaroh. Tak to jsem ráda, protože ho mám tady připravený. Takže tvaroh rozmačkám, do kterého přidám vajíčka. Kolik? Mám 2. No a kolik bylo tvarohu? 2 kostky tvarohu, tak do každé kostky vždycky 1. Přidám tam citron, jako nastrouhaný kůru. Ano, jasně. Do toho přidám krystalový cukr. A kolik máme cukru? A toho cukru mám 15 deka. Takže jenom vlastně promícháme. Můžu ochutnat? Ochutnej. Přidala bych tam trošku vanilky, si myslím. Není problém. Takže. Ne, já tady mám takhle nachystanou už. A můžeš tam všechno? Všechno? Ano, nebudeme. Takže jeden vanilkový cukr. Ano. Dobře. Tak. Tak myslím si, že náplň je dobrá. Je dobře, aby nebyla někdy řídká, ono to potom jako nedělá dobrotu. Tenhle válec rozkrojím na 8 dílů. Takže na půlku a každou ještě teda takhle na půlku, takhle na půlku. Dělám takhle půlku. Můžeme je i trochu zakulatit, aby byly úhledný. Jo. Tak, takže máme z toho 8 dílů. Takže placičku takhle. Takovou velkou asi jako talíř. Jenom tak. Rozkrojím zase na 8 dílů. Aha. Jo. A teď tou lžicí nabírám, a ty bys mohla dávat teda potom ty rozinky. Tak 1 nebo 2, jo? 2 dávej, jo, 2, ono dobře. Takhle se to zatočí. Aha. No takový šišatej nemá. To nevadí. A máš ho výborný. A ještě je lepší, když se to takhle přitáhne až tady, aby byla vidět taková ta sponka u toho. Prdelka. A dáme si tam teda plech. Tak počkej, dáme ho takhle dopředu. No a tam se budeme. No a já to teda skládám, že Odzadu.
odzadu za sebou a mohlo by nám jich tak 10 nebo 11 vlést. A oni trošku nakynou, je to tak, malinko se to ano. jako napufuje. A teď mi řekni, Dobruško, jak dlouho to budeme pít a na kolik stupňů? Takže budeme to pect na 200 stupní a pečeme to tak asi půl hodiny. Tak my počkáme, než se nám to upeče, no a pak budeme pokračovat, protože to ještě není konec, že jo? Není, protože až to budeme? upečeme, tak to má takovou vychytávku. Ano. A v tom je právě takový ten taj, kdy horky úplně se to potře máslem rozpuštěným a rumem. Pekla jsem mravovský rohlík a tak jsem vlastně chtěl, aby to bylo v něčím obzvláštně, aby to bylo jiné. Tak jsem přemýšlela, co s tím provést a přišla jsem na to, že má lepší kvalitu a je lepší, když se ten rohlík po upečení potře pěkně rumem s máslem. Dostane takovou vlahost a potom se to teprve obaluje v cukru a tím vlastně ty rohlíky jsou lepší a musím říct, že to bude taková specialita. No, Bruško, oni to fantasticky. Jsou teď pěkně rozpálený. Tak a co tady máš v tom hrníčku? V tom hrníčku mám rum a napůl máslo. A takhle to hnedka, vidíš, jak to syčí. A teď to takhle musí nasát jeden za druhým. Ježiš, to je krásný. To je a oni zůstanou takové jakoby vlahy. Ale to by se dalo podle mě použít úplně, jak říkáš, vlastně na, ne na každý, určitě ne, ale na takovýhle typ koláčků, třeba i jablečný, možná i štrůdl by tím šel potřít. Co tak si myslíš? potírám. A teď to tady pocukruje, nebo a teď jak? to takhle vezmu, mám nachystaný prosátý cukr, přidám do toho tu vanilku a zamíchám. Mám vychytaný, že to dávám prostě na tady ten nabírák. Špaktečka. No, špaktečka se hodí furt. Já ji mám pořád po ruce. A já ti to už můžu vyndat, že to nevadí. Tak jako ťukni třeba vždycky s tím. Hele, a já cukr, tak výborně a můžeš to skládat tam. A taky ještě tě poradím, nevochytávat to moc prstama. Stačí bylo, jenom, jenom vždycky takhle tím koncem, aby tam nedělalo to ty prsty. Tvarohové rohlíčky. Na přípravu těsta použijeme 520 g hladké mouky, 280 g másla, přilijeme 250 ml 33% šlehačky a špetku soli. Zpracujeme krásné hladké těsto a necháme ho 2 hodiny anebo i přes noc odpočinout. Na přípravu náplně potřebujeme 3 kostky tvarohu, 2 vejce, nastrouhanou citronovou kůru a přidáme 150 g cukru, vanilkový cukr a vše promícháme. Těsto rozdělíme na 8 dílů a každý je rozválíme na velikost talíře. Rozkrojíme na 8 částí jako dort, každý díl naplníme tvarohovou náplní, přidáme hrozinky namočené v rumu a zabalíme do rohlíčku, které pečeme na teplotě 200 stupňů asi 30 minut. A když se rohlíčky vyndají z trouby, potřeme je dostatečně rozpuštěným máslem s rumem. Na závěr se rohlíčky obalují v cukru s vanilkou. Já vám přeji, ať se vám všechny dobře povedou a chutnají. To nevydržím. Ale vyzkoušej to. Já jdu s tebou do toho taky, ať teda víme, co jsme vytvořili. Voní to nádherně, chutná to fantasticky. Jestli budete chtít naše recepty vyzkoušet, podívejte se na naše webové stránky a my to sníme, ale že jo. Určitě, já si myslím, že dokud to bude ještě teď čerstvý a vláhý a takový vonavý, tak to bude nejlepší ke kávě a to je potřeba si udělat a odpočinout a prostě se pustit do toho. Dobruško, děkuju, jsi prostě dobrá a budeme se těšit příště. Ahoj. Taky děkuji.